Srdečně zdravím a vítám ženy ve znamení Panny u výkladu na měsíc září. Děkuji všem za sledování a pojďme na to. Já se zase vyložím pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Takže vyberu tady jednu kartu. Jsou to vzkazy v láhvi. Čistota. Smysl života je v jeho čistotě. Čistota se pojí k jasnosti a čistotě záměru zbaveného jakéhokoliv egem diktované dokonalosti. Zaměř se na vhledy, záblesky a touhy, které vycházejí přímo ze srdce. Tak já si k tomu zase vyložím ještě pár kartiček Lenormand. Už to tady padá, kniha. Váhy. No, tak máme tady zbav se všeho, co se týká ega, tak to ego trošku tady máme možná schované u toho páva. Jsou tady takové karty, které nám něco skrývají. Je tady ta kniha, něco, co je uzavřené, tak podíváme se. Každopádně září bude pro vás i o hledání rovnováhy, možná mezi tím, co skrýváte, vidíme kde a jestli v srdci. A mezi tím egem je tady ten pád, tak já si k tomu dodám další karty. Tak je tady jezdec. Koště. Svazek, kytice. Lady. Medvěd. Lady je žena mladá, většinou tady v těch Lenormand kartách ve smyslu milenky, žena flirtující, krásná. Čili pokud jste mladá, je to vaše energie, pokud jste starší žena, tak je to spíše žena, která touží být milovaná ve smyslu být opravdu tou milenkou. A vedle medvěd, to je zase opak v mužské síle je to medvěd ochranitel, muž, který je dominantní. Může to znamenat ale i vaši nějakou dominantní sílu nebo to silné ego. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami. Jako kdyby na vás měla vliv mužská síla a ta vytvářela možná vaše, trošku vaši píchu. A ty karty jsou takové halabala, opravdu nedávají moc příběh. Takže já se tomu ještě doložím dalšími kartami. Možná chcete odstranit něco, co skrýváte v té knize. Ale čistotu tady hledám jedině v té rovnováze, že možná, že to bude pro vás jasné, pokud dojde k vyváženému stavu, možná stavu vztahu. Jako kdyby se tady prostě na těch dvou miskách vážily dvě věci, které vůbec nedávají smysl. Něco, co skrýváte v knize, ale co zároveň už má být vymeteno, vyčištěno. A na té druhé misce vach je možná ego, které je buď pod vlivem mužské energie, nebo je to součást vaší osobnosti. A uprostřed je ten buklet nebo ten svazek, což znázorňuje opravdu něco sepnout, ať se jedná o svazek manželský nebo svazek partnerský. Jako kdybyste nemohla nalézt rovnováhu v té čistotě, co se týče toho buketu těch květin. Zajímavý výklad, tak pojďme dál. Tak máme tady krále holí, osmička pohárů. No, poustevník. Eso pohárů.
otočená královna mečů. Mm-hmm. Opravdu hledáte, to je vaše energie vlastně, hledání té čistoty, ten poustevník hledá čistou lásku, no. Takže hledáte smysl života, pro vás je ten smysl, ta čistota je prostě opravdu v té lásce, která tady ale nedostává prostor. Mám trošku pocit, že možná, že někdo tady má uzavřený nějaký příběh v knize, kterou neotvírá, ale ten příběh by prostě měl skončit, nebo měl by, možná, že ta kniha celá by měla být vyhozená s tím příběhem. Já se ještě doložím tady na toho medvěda. Královna pentaklů. Pro někoho to může znamenat hledat intuitivní rovnováhu v čistém vztahu, v čisté lásce, to, co je opravdu pro vás čisté, ale vy to jakoby teď a tady nenacházíte. A to čisté, ta čistota vlastně je ta Královna pentaklů, to je vaše energie. Čili pro vás ta čistota je být ve vlastní energii, ve které vám je nejlíp. To je pro vás ta smyslnost, ten smysl života, který teď tady jakoby není, protože je tady něco schované v knize, co se má prostě vymést, možná vyhodit. A je to ten medvěd, no. Je to ten medvěd. Já spíš toho medvěda vidím jako vaše silné ego, které rozhoduje, jak co bude. Ona i ta Královna pentaklů je velmi důstojná, protože ona už ta rozhodnutí udělala, ale jako kdyby se vám nedařilo možná odseknout takovou tu vaši dominanci, bych řekla, jak jsem to nazvala tou pýchou, nedařilo se vám odseknout trošku takovou tu pyšnost a být smyslná ve své energii. No, takový trošku komplikovaný výklad. Na spodku je trojka hůlek, otočená osmička pentaklu, otočená osmička mečů, pětka pohárů. Je tady prostě něco nevyřešeného, uzavřeno v té knize, co už prostě tam ne, že nemá být, ale to, že jste to uzavřela v té knize, tak to neznamená, že to skončilo. Prostě to na mě působí, jako vyhodit tu knihu celou. Týká se to příběhu s králem hůlek tady. Který tady je takové i sympatické energii, ale je tady ta osmička poháru, má pocit, že to je vaše energie, že to je odcházení od něčeho, co je v té knize uzavřeno, co nechcete číst, ale má se to prostě vyhodit, vyklidit a vyhledáte smysl svého života v lásce a to tak, abyste byla spokojená ve své energii, ale trošku má pocit, že se vám nedaří prostě skrotit tu píchu tady. Tak já podívám se ještě na vztahy v září mezi vámi a mužem, na kterého si budete myslet. Uvidíme, jestli nám tam vyjde někdo tady s tou energií, co už se nám objevila. Takže jaká je vaše energie ve vztahu s mužem, na kterého si budete myslet? No, císař. A točená královna hůlek. Páže pentaklu. No je tady ten císař, což je hodně podobná energie jako ten medvěd, ale jako kdyby opravdu v tom vztahu, na který teď si myslíte, tak měla vliv tato mužská energie. Uvidíme. Podíváme se ještě na toho muže, na kterého si myslíte.
No, otočená královna mincí. Takže to už je ta energie také tady po druhé. Čili v tom září budete možná řešit opravdu smysl vašeho života i některé z vás i smysl tohoto vztahu, na který se ptáte, smysl, ano, když jsem to dopověděla, je tady otočený měsíc a desítka hůlek, ať je to kdokoliv, tak jaká je energie nebo vztah mezi vámi, no, je tady rozpadající se, a zase ta rovnováha, tak vidíte, to je tady. Je tady rovnováha, jo, to jsou stejná energie jako ty váhy. Takže muž, na kterého si myslíte, hledáte rovnováhu mezi čím? Mezi takovou vaší možná neochotou vkládat něco do toho vztahu, ale ten muž taky vlastně nevytváří nic, čili možná, že ta rovnováha tady hraje roli spravedlnosti, prostě bylo spravedlivě dokonáno, ten vztah tady s mužem, na kterého si myslíte, není, skončil a ten císař může být já do toho nebudu už dále nějak šťourat. Může to být nějaká dominantní energie, která má na vás vliv. Já si dám ještě jednu kartu. Vypadla. No, otočená trojka hůlek. Dominantní energie, která vás brzdí, tak může to být také spoustu příběhů. Může to být váš partner a muž, na kterého si myslíte milenec. Ale spíš mi to připadá ten příběh tady s tím císařem o prostě dominantní mužské energie, která má na vás vliv, která vám teď úplně nevyhovuje. Trošku možná vnímám tady i v kontextu s tím medvědem, že možná to bude taková ta pýcha silné mužské energie, jestli je to vaše energie, tak si to tak přeberte, co vám karty radí, ať už tomu všeobecnému výkladu, nebo k tomu vztahu, co vám karty radí. Desítka pohárů, šestka pentaklů, zase rovnováha, má dát ti dál. Otočený měsíc už také po druhé. Karty vám možná radí, najděte rovnováhu mezi tou vaší představou mít splněný, naplněný vztah a mezi prostě takovými iluzemi, mezi tím nenaplněným vztahem třeba. Takže ta čistota spočívá v tom najít rovnováhu pro vás a intuitivně se zaměřit na vhledy a záblesky, které vycházejí přímo z vašeho srdce, ale to je vlastně ten problém. Tady to vnímám, že to srdce jako kdyby bylo trošku blokované tou pýchou. Takže to bylo pro vás, pro ženy. Tak já už vítám muže, jsou tady karty, které byly společné jak pro vás, tak pro ženy. Je tady čistota, smyslnost života je v jeho čistotě. Čistota se pojí k jasnosti a čistotě záměru zbaveného jakékoliv egem diktované dokonalosti. Zaměř se na vhledy, záblesky a touhy, které vycházejí přímo ze srdce. Máme tady knihu Váhy a páva. V té knize je něco skryté, hned si k tomu doložíme dalšími kartami a páv, možná, že bude to ego, že to bude trošku ta pýcha, uvidíme. Tak je tady pes. Tak zase, stejně jako u těch žen mi tady padl medvěd, no je to taková dominantní síla, možná prostě to bude to vaše silné ego. No, tak uvidíme. Muž, další karta, čtyř lístek.
a kříž. No, také ty karty jsou hodně... hodně nevyzpytatelné. Já si tomu ještě doložím dalšími kartami, ale... tak mi z toho prostě vychází příběh, prostě mám rád sám sebe, mám rád svoji důstojnost, své silné ego, jsem pyšný a mě to přináší někdy štěstí a někdy ne. někdy konec, někdy s tím egem máte kříž, tak uvidíme, doložíme si dalšími kartami, mi tady vypadlo. Mák. Císařovna. Točená dvojka hůlek. Točené páž hůlek. Osmička mečů točená. Je tady moc hezká energie, možnost nového začátku, která je spojená se silným egem, ale ta karta úvodní o čistotě je také o tom, hledejte záblesky ze svého srdce a to tady prostě není. Možná, že to bude skutečně vzkaz pro vás. V tom srdci je trápení, je tady blokace, osmička mečů, i ten kříž už tady nám říká, že je tam něco, co vám brání v myšlenkách se možná otevřít své srdce, ale podíváme se na spodek balíčku ještě. No, je tady Veselec, otočená sedmička pentaklů a otočené eso. Eso hůlek. Každopádně pod tou kartou čistota jsou váhy a pod tím je muž. Je to moc hezká energie. Ten muž tady je v takové pozici mladý muž. Jo? Mladý muž světa, který prostě vyhlíží, kam by se vydal. S tím, že celkem, i když je tady to silné ego, ten páv, tak... i k té karty čistota to prostě na mě působí sympaticky. Prostě vy víte, co chcete, jdete si za svým, ale je to pořád hledání takové rovnováhy mezi tím, co je skryté v té knize a možná, že to bude ta vaše dominance a možná vaše představa najít tu císařovnu. Možná, že pokud už jste ženatí a máte vedle sebe partnerku, se kterou žijete, tak možná, že skrýváte v té knize to, že ta žena je ta vyvolená, ta císařovna, že jí ten trůn náleží. Je tady i krásná karta mága, nového, možnost nového začátku. Pro někoho to může znamenat i třeba restart ve vztahu nebo najít ženu svých snů, svých představ. Na druhou stranu to silné ego vlastně vám, tak jak jsem říkala, přinese štěstí. Někdy ne, každopádně tady chybí vhled do srdce. Nebo přímo touhy, které vycházejí ze svého srdce. Mám pocit, že to skrýváte, ty touhy. Zeptáme se na vztah k ženě, na kterou si budete myslet. Takže jaká je energie ve vztahu? Takže energie. Aha, tak znova mák. Je to moc hezká energie, možnost nového začátku. Ale spíše taková riskantní, no. Vidíme na ženě, na kterou si myslíte. A ta žena v jaké energii. U té ženy probíhá nějaká změna, transformace. Ta žena začíná znovu od začátku, ať se to týká čehokoliv. A vztah mezi vámi. Ten vztah není úplně teď ideální, jsou tady možná hádky, zastavení, každý se drží toho svého, ta hádavá je spíše žena, vy spíše si chráníte to své. Čili opravdu ten vzkaz čistota, bych řekla čistota lásky, kterou tady člověk by i pohledal. Není tady. Co vám karty radí? Co vám karty radí? No, tak je tady otočený ďábel. Točená devítka hůlek.
točený rytíř mečů už po druhé. To je tato karta. To nejsou vůbec hezké karty, jako rada. Takže já si tam musím dát ještě jednou. Co tam karty radí? No. Opravdu ty emoce tady nejsou a ani nebudou v tom září. Prostě... Smysl života je v jeho čistotě, ale vám v tom září to bude i tak dělat problém najít tu čistotu, která vychází ze srdce, protože i karty vám radí, abyste si teď ty emoce zablokovali, protože tady je spoustu nezdravé i toxické energie a možná, že to ego vám bude bránit v tom najít cestu k srdci. Tak mějte se.